Ahoj, tak jsem si udělal ranní vycházku. Jestli pak víte, kde jsem? Mimochodem je tady bezva obsluha. Nikdo nikde. Každopádně ten zvuk, to nemá chybu. Hej! Hej, hej, hej! Já jsem ďábel. Ďábel. Nový podchod. Pravej hybce. Kladno. Tak nevím. Jak to tady bude vypadat? Ale jako podchod se mi to nezdá. Loučím se, Jagda. Ahoj.